Vyjíždím z Husovic. Bych se projet odsáď podél Svitavy. Tam je taková pěkná cyklostezka, aspoň ta část, co je tady u nás, tak je pěkná, ale doufám, že to bude pěkný celý. Chtěl bych dojet do centra, tam pak máme s přáteli naplánovanou prohlídku Špilasu, nebo aspoň kousku, nějak se nabaštit a dojeli bychom zpátky na byt. Nějak se pobalili, přijedu, prýmovní kole. Nějak se zbalit a vyrazit na vlak. Právě tu mám první potvrzení do mé příručky mladých longboardistů. Nejezděte vždycky podle těch cyklostezek. Oni vás zklamou. Třeba tím, že ta stezka je jenom vyšlapaná cesta. A vy půjdete bahnem prostě. Já zalejzám do nějaké pasti na pražské ledviny. Že vám to někdo říkal, metro tu není. To akorát metro. To je taková kavárnička, nebo něco takového. Jsem včera večer šel okolo. Ježiš, oni to nemůžou udělat do jedné díry. Tady jednu silnici projdete jedním podchodem. Tak když chcete podejít tu, která na to kolo má, nemůžete tím samým podchodem. Ne. Musíte vylízt nahoru. Tady je další díra. Zase dolů. A zase jinou díru nahoru. Snad ani není 20 metrů. Každopádně byla Svitava, teďka bude Svratka. Padá mi, že ta mapa, respektive měřítko, trošku lhalo. Že tam budu jako vodost dřív. Takže se tam někde sednu na kávičku a počkám tam na mé přátelé elektroswingu. Země. Svratka učí a mě tady šumí Adélka do počupátek. Jsem to zjistil na přechodu za mnou, že tady se na těch přechodech to tlačítko fakt jako mačkat musí, jinak nepřejdete. To není jako v Praze, že tlačítko jakoby vám to přivolá toho zeleného pidíšvíka dřív. Ne, prostě zelený pidíšvík nepřijde, když to nezmáčknete. Just saying. Už jsem pod katedrálou, která určitě není svatého Víta. Hledám nějakou kavárničku, kde bych počkal na přáteli, pak se podaří na Špilase.